Tak tady už se vaří, dobrý. Dobrý deň. Ja tu môžem ti predstaviť, toto je pani Chylová a ona s tebou uvarí jeden miestný recept. Hej, tak vidím, že tady je veľa cibule, takže se to nestratí ty cibuláři, že jo? Bude to, áno, je to jednoduchý recept, lacný, rýchly. Je to kuracia pečenka na cibulke, plus chlebík. Jdeme na to. Tak si kľudne várte a ja ťa potom počkám pred zámkom a pôjdeme sa pozrieť na megality, ktoré sú holíči. Možná takový megalit. Tak já teta vám pomůžu. Holíčanům se říká cibuláři, že jo? Áno, tam je hodně cibule. A to je prečo se vám říká cibuláři holíčanům? Ja neviem, to históriu až tak nepoznám. Asi se tady pěstovalo veľa cibule nejspíš teda. Áno. Tak máme takové plásiky, jo, to mám nakrájet. Áno, dobre, super. To mám dát tam? Áno, cibulku speníme len tak do sklovita. Ešte by sme tam mohli jednu pridať. Ještě jednu? No. Dobré, tak veľa. No, cibuláři, no jasně. Dáme rastcu. Áno. Teraz? Áno. Vykejte si kolik, abych to neskazil. Môžete sypať, áno, ešte. Celé môžete posypať. Hej, to byla rastci. Ešte. Vy tak pěkně mluvíte jako já, tak československy tady v tom holíči. No krásně, to je super. Keď sú v holíči, tak budú po holíčku. No přesně tak. Môžeme dať na bok. Tam nějaký koreně nebo něco? Áno, korení sa tam nasype na dosť. Hele, dobré. Máte rádi tady v holíči takový štiplavý jídla, co? Tak má to byť tak, aby to mělo chuť, no. Ještě? To stačí už, ne? To, no, ešte trošku. Ježiši. Tam je toho hodně. To jsou pečenky na pepři. Dobre. Sol dáme až na konec? Můžeme tam Já myslím, že můžeme, že ty drůbeží pečenky, těm je úplně jedno, kde se dá ta sůl. Aby to mělo chuť. A já bych toho koreně ještě trošku dala. Ještě? Dobre. Mi tam nějaký zbylo? Ja vám mohu, to moje. Ešte si nakrájame na drobno tejto cibulky zelenej na posypání a jednu túto bílu. Tak nám řekli na vojně, vykonám, alebo provedu podle národnosti. Tak. V holíči sa varí veľa aj cibulačka, hodne. No proto vám říkají cibuláři. Áno, cibulačka chudobných sa varila. Včera sa varí taká vylepšená cibulačka. Co znamená cibulačka chudobných? Cibulačka chudobných znamená to, že sa len usmažila cibulka, trošku sa poprášila múku, nejaké korení, keď bylo, a zalelo sa to vody. A trošku vína nedávalo se? No, do tej cibulačky chudobných určite ne, ale včelu sa dáva do tejto vylepšenej. Aj bujon si tam dávajú, aj to vínko si tam dajú. Môžeme tam už dať aj tú papriku, áno? Ano, jasně, taky to máš recept. Máte, když jsou dobrý pečenky, tak netřeba se bát je nechat třeba i trošku růžový. Takhle nepatrně, když jsou, tak to vůbec nevadí. Ne, někomu vadí, no. Či nebudeme dělat díl, tím budou suší, že jo? No, jasně. Ale těch 10 minut to Neměla pravdu s tím pepřem. No, vidíte. Ale já mám lepší. Hele, nejlepší. Soli si myslím, že je tak akorát. No. Ano, dobré, chuťovo. Já to možná chviličku udělám. Dobré. Co děláte doma? Děláme. Já jsem měla restauráciu v Důchodě a tam byla velká zahrada. Tam chodilo 300-400 lidí. Takže my jsme pečenku robili každý pátek, sobotu, jako cez víkend. A varilo se toho, robilo se toho hodně. Tedy se chodilo na pečenku k vám? Holíčané jsou na to zvyklí, co tam chodívali a chodilo tam hodně lidí. No já myslím, že už by to snad aj mohlo být. Dobre, tak si nám dáme. A dceru jste naučila vařit? Já naučila aj dceru, aj vnučky. Tak super. Tak to dneska je s těma mladejma holkama. Kdo chce se naučit, kdo nechce. Všichni si nedají kuchaře, protože neumějí vařit. Vidlička pro vás, vidlička pro mě. No výborně, já mám rád pečenky. V jakýmkoliv stavu, ať už to je paštěka, nebo popečený, nebo smažený, a kuřeti jsou výborný. Ale musí být čerstvé, nesmí být mrazené. No jasně. Já vám děkuju velmi pěkně za ten jednoduchý a rychlý recept. Věřím, že si najde svoje fanoušky. Těšilo mě. Děkuju vám pěkně. A vařte dál a vařte s láskou. Děkuju, ano. To je důležité, ano. Děkuju, že jsem mohla s váma vařit. Bylo by velkou cťou. To je v pohodě.